Jo, ten... Tak moje ty plechy nejsou, Jo! Lepší než Vojta Ruda! Ten grup ale že mě někdo natáčel jak ano. Já tě fotil, Jo, to je dobře, to je dobře. Kam ti to můžu poslat? Ale že nevím, to přijde, já tam letím. Jo! Tohle vidím, jako on tomu jako cítí, takže on si jakoby, jako, že se s tím Ví, nebo že je to muzika. no. No tak to bude, hele, to bude to nejmenší, co je na trénu. Se zbál. Ne? No. Ne, to bude to. Ne, to vůbec. Víš, já nevím vidět, že to